což je tedy České unie boxerů profesionálů, což je unie, která je tedy dozorujícím orgánem tohoto gala večera, tak to je váha přesně 72,574, to jsou ty přepočty z liber, tak aby byly naprosto dokonale přesné až na tu tisícinu. Ale je to zase váhová kategorie, která bývá hodně dynamická. No a dynamický nástup zatím tedy předvádí borec, který míří do červeného rohu. Pavel Albrecht, další brněnský boxer, už je připraven, no a proti němu Vanik Avdijan! Vanik Avdijan, což je rodák z Jerevanu, tedy z Arménie, ale dlouhodobě už je v Norimberku, v Německu. Hlavně on je boxer, který postupně jde nahoru německým i světovým žebříčkem. V tom světovém, když to vezmeme podle boxreku, je na 99. místě, což je slušné. A v německém na 9. pozici, což při té konkurenci, která je v Německu a v téhle kategorii je docela výrazná. To je taky slušný zápis. No a hlavně on má za sebou 25 vítězných zápasů. Pouze jednou jedinkrát prohrál a ta poslední porážka je z roku 2014. Solidní kariéra, já jsem koukal na jeho zápasy, další výbušnej německý boxer. Myslím si, že teď to bude mít Brno s tím překvapením náročnější. Němec už má i juniorský pás IBF, takže kvalita tam je. Navíc ho podepsal nedávno SS Boxing, který spolupracuje s Lukášem Konečným, takže ty nepodepisují špatný boxery. Což ukázali i v případě Lukáše Konečného. Což ukázali i v jeho případě, ano. Jemu pořád teprve 25 let, i to je důležité zdůraznit, protože v 25 letech 26 profi boxerských zápasů, slušný. To je hodně slušný rekord, ano. A zároveň je to taky ukazatel toho, že Vanik Avdijan pořád teprve na počátku své kariéry, no, stoupá docela výrazně vzhůru. Hodně vysoký borec, 188 cm na střední váhu, to je hodně. Když už jsme zmiňovali Lukáše, ten měl o 10 čísel míň a ve střední váze končil, dřív boxoval vlastně ještě nižší, takže hodně vytáhlý běc, teď na něj koukáme. No a zároveň taky hodně atletický boxer. Kompletně vyladěný, jsem chtěl říct, barevně, se všem všudy. No ale správně si připomněl ten mezinárodní titul IBF, který vyboxoval před dvěma lety. A proti němu v modré rohu, jak už jsem říkal, německý favorit s bilancí 25-1-0, tedy 25 vítězství z toho. Zajímavé bude, jak se s tím popasuje. Nebo jak se oba dva popasují s tím zápasovým tempem, protože borec, za kterého koukáme, tak naposledy boxoval loni díky té koronavirové pauze. Naopak Pavel Albrecht má vlastně za poslední 3 měsíce už 3. zápas. Takže je v tempu. Na druhou stranu 10 kol s Vojtou Končítíkem o český titul. Docela náročný. Zvědavý, jestli bude mít dostatečnou kondici. Ale většina boxerů vlastně i celkově sportovců si myslím, že má radši to zápasové tempo než tréninkové. No je fakt, že ten souboj v Lipníku nad Bečvou byl taky hodně zajímavý, tam Vojtěch Končičík ukázal velkou odolnost, dvakrát šel na zem, pokaždé se zvedl. Navíc po těžkém zápase předtím, který prohrál hodně rychle, takže Vojta je bojovník. No teď tedy nečeká Pavla Albrechta nic snadného, pochopitelně ty centimetry. A hlavně tedy v tomhle případě ne výška, ale délka paží, to je také výhoda na straně německého boxera. Navíc tenhle zápas je vypsán na 6 3-minutových kol, takže i ta zmiňovaná kondice, o které si hovořil, může hrát roli. Přece jen ta únava profiboxu se nasčítává velmi rychle. 14 kol za poslední 2 měsíce, vlastně za 3 měsíce dalších 6 kol navrch.
Takže vlastně 20 kol zápasových během 3 měsíců pro Pavla Albrechta, to je hodně. Hladní rovná, krásná od Diana. Já jsem očekával, že německý boxer se bude snažit využít právě délku svých paží a udržet si Pavla Albrechta na distanc, nepustit si ho tolik k tělu. Je tam vidět ta technika potříbená, je to znát. Na druhou stranu ve stovce žebříčku člověk není jen tak, takže ukazuje to, že tam opravdu patří. Navíc hodně nabité váze, vlastně střední váha je jedna z těch nejnabitějších. Momentálně kraluje nejlepší boxer napříč váhami, Saul Canelo Alvarez. No, zatím nechává jen pracovat hlavně svou levou ruku. To tykadlo, který udržuje vzdálenost. Pravá čeká na svoji příležitost. Čeká na ní i Pavel. Hledá, kudy by zkrátil tu vzdálenost. Teď se mu to povedlo. Hezko. A znovu. A myslím si, že Vanika Avdijana trošku teď varoval. Vidíš, že Pavel celkem dobře naladěn. Jak na dnešní zápas, tak i celkově z té poslední doby. Spousta sportovců si stěžuje, že má malé vytížení. Pavel se na to stěžovat nemůže. Ale bylo příliš nízko. No, Pavel zatím dokáže v tom krytu projít nebezpečnou zónu. Zajímavé sledovat i tváře obou boxerů, zatímco Pavel Albrecht naprosto soustředění a Avdijan i hraje tu psychologickou kartu, občas se usměje takovým tím stylem, jako nemáš mě moc jak poškádlit. Předvedl to i na závěr, když si oba ťukali takový ten sebevědomý úsměv. Jako dobrý teda, no, ale mám to pod kontrolou. Ale je pravda, že zápasy Pavla Albrechta nenudí. To jsou zápasy, které často končí knockoutem, ať už tedy na jedné nebo na druhé straně. Na druhé straně tedy dnes Avdijan, o kterém jsme hovořili, jako o muži neustále stoupajícím vzhůru. I on umí ukončovat zápasy před limitem z těch 25 vítězství, 10x knockout. To je na tuhle váhovou kategorii hodně slušné. Kvalita. Každopádně si opravdu myslím, že hlavně pro něj je to o tom, aby si dneska zaboxoval. 12 měsíců stál. Potřebuje se dostat do zápasového tempa. Proto se mi Němci poslali a pro Pavla je to obrovská motivace. No je pravda, že i ta jediná porážka, která přišla v případě Avdijana, tak to vlastně bylo, protože u něj došlo k tržnému zranění. Tam to nebyla otázka toho, že by padl k zemi, nebo že by byl přeboxován, ale měl i tu smůlu, to taky patří v tom dobrém i špatném profesionálním boxu. Samozřejmě krvavé zranění se do určité míry dá zastavit, nebo krvácení se do určité míry dá zastavit, no ale jsou chvíle, kdy rozhodčí prostě musí ukončit zápas. A jsou chvíle, kdy se to hodí to ukončit, a jsou chvíle, kdy se to hodí pokračovat. Tak. Tím s velkým přehledem Němec, ale je pravda, že no, ani on se jakoby natrefuje, tak je dobře Pavel. Jako zatím to nejsou rány, které by měly rozhodnout zápas, ale je to to varování, jsem tady, pořád umím kousnout, teď trefil i žebro, což třeba specialita Lukáše Konečného, který uměl zabrnkat na žebra jak na xylofon. A on to umí teda i furt, je teď v tréninku ještě furt. Jsou dovednosti, které člověk jen tak nezapomene. Ta chirurgická přesnost. No, těch 400 zápasů v amatérech a v profi prostě. Kdybyste ho probudil po půlnoci
tak to umí. No to bych právě nedělal, protože to by mohlo být naštvanější. To je pravda. No ale zatím hodně taktická bitva. A zase viděli jste, jak Pavel Albrecht dokáže tu levačku Avdijana pokrýt. Avdijan pak to zkoušel už pravým hákem, ale i ten šel vlastně bezpečně do krytu a okamžitě z toho kontr. Ten přední naskočený hák má hodně dobrý. Takový ten styl a jeho trenér Honza Balouk, kterého uvidíme v rohu. No a taky ten pokyn slyšíte vzhledem opatřením. Nesmělo do haly víc než 750 diváků. Hala je rozdělena na 3 sektorů, všichni sedí, všichni mají roušky. Opatření. Když nahoru je nemáme, tak nás upozorní. Opatření je třeba dodržovat, ale zároveň nezastavit kvůli nim sportovní, kulturní ani jiný život. Prostě musíme se naučit fungovat, musíme se naučit žít s tím, co kolem nás je. Závěr druhého kola, poslední 10 sekund. No upřímně, Němec toho ve druhém kole moc nepředlež. Pohybově dobře, ale úderově trošku zapomněl boxovat. A z jeho tváře už zmizel i ten sebevědomý úsměv. No tady je Pavel Albrecht. A Honza Balouk vlastně stojí před ním. Já si myslím, že zatím může být Pavel hodně spokojený. Protože jestli v předchozím zápase jeho kamarád Ivo Zedníček byl outsiderem, tak tady je to platí dvojnásob. A já si osobně myslím, já bych klidně druhé kolo dal i Pavlovi, protože fakt Němecí se předvedl. Pokud by první kolo bylo, řekněme, nerozhodné, tak tohle by mohlo jít i za Pavlem Albrechtem, protože když někdo trefil, tak to byl on. Němec je sice tanečník, pro Stardance jak dělaný, ale zatím nenašel cestu přes kryt. Hlavně tady jsme v ringu a ne na tanečním parketě. Vlastně důležité bude, aby Pavlovi vydrželi síly, protože s tím, jak pak ubíhají síly, tak padají ruce. A to by bylo v tuhle chvíli pro Pavla velmi nebezpečné, zatím je drží krásně. Seknuté údery s obou rukou Pavel opravdu hodně nepříjemné a dokáže dost natáhnout na to, že vlastně o hlavu menší de facto než jeho soupeř. Chci říct, že jediná výhoda toho přece jenom klidnějšího prostředí, než na které jsme u boxu zvyklí, dané tím počtem diváků, tak je to, že slyšíme krásně pokyny z rohu. No, zatím si myslím, že mohou být trenéři a sekundanti s Pavlem a jeho výkonem velmi spokojení. A tam dva boxery Procházku a Honzu Baloga, takže vlastně kluci se podporují navzájem. No, Jan Balk, ten už i boxuje v tom rohu. Ten už tam několik úderů předvedl. Já si myslím, že prostě cítí šanci, protože říkám, Avdijan je šikovný, je dobrý. Pohybově je tam vidět ta technika, všechno, ale spíš se soustředí na ten pohyb, než na údery a to je špatně. Tím, co Pavel Albrecht má, takový ten buldočí styl. Ale zatím drží pozornost, nelítá do toho úplně bez hlavě. Snaží se to připravit. Ta pravá byla nepříjemná od Avdijana. Úplně jiný zápas, než který jsme viděli před chvilkou. Taková taktická bitva. Nenáhodou se říká, že box to jsou ty nejtvrdší šachy na světě. Že někdy to není jenom o tom tam prostě vletět a vysypat všechny rány, co umím, ale je to o tom soupeře porazit v taktice. Tohle bylo jenom takové škádlení. A kdyby to někomu nestačilo, tak existuje i sport jménem šachbox. A můžete dát komplet. No, jedno kolo v ringu, pak rychle k šachovnici, pak zase do ringu, pak zase k šachovnici. Dokonce je v tom už několik mistrovství světa bylo.
Krásně si teď našel, Pavel, tu ústupovou cestu, kterou se chtěl vydat Avdijan, a zastavil ho levačkou. Hezky ho tam zavřel v provazech, teď se bude kontrolovat to zranění Pavla. Ale tohle by nemělo by nic vážného, to je na koření nosu nebo na obočí. Vyčí se teda trošku do oka, ale obočí. Ale tohle není na to, aby se nepokračoval. To se teď osuší a za chvilku v rohu i zamázne. Zamázne a půjde se dál. Ale samozřejmě tohle taky patří ke všem kontaktním sportům, ke všem bojovým sportům. Je především třeba hlídat zdraví. To znamená, kdyby bylo jakékoliv podezření, že by mohlo dojít ke zranění, že by to zranění nějakým způsobem borce příliš handicapovalo, okamžitě je právo ringového rozhodčího ukončit zápas. Od toho tam je. Na druhou stranu tohle to není takové zranění. Asi skoro i myslím, že to nebylo po úderu. Tak ta tržná rána vypadá, že to se srazilo nebo škrábnutí, ale že to vyloženě není úderové zranění. Tohle to Pavla určitě nezastaví. No, Laneka Avdijana už tam nevidíme v takové pohodě. Na druhé straně, tady podívejte se. To je to, o čem jsem hovořil, to jsme mohli vidět i před chvilkou v rohu. Tomu se říká trénovat předváděním. Stínování takové. Stínováním. Pavel tam dokáže tu přední rukou zavírat ústup Avdijana. No, je to hodně okaté od něj. Asi v tomhle kole víc úderů na straně Němce, ale že by mě nějak teda oslnil, to se říct nedá. To bylo na to navíc. Rozhodčí ještě neodstartoval kolo, ale nic zásadního se nestalo. Ale přesně na to, s jakou pověstí přijel Němec, tak zatím tedy Pavel Albrecht rozhodně vypadá, že nestudoval historické statistiky, a jestli je studoval, tak se jich nelekl. Spíš ho správně motivovali. Pro ně je to obrovská šance, jako ve chvíli, kdyby dokázal zdolat takhle koletního soupeře. Hodně bodů v žebříčku Boxrec a to by se pak manažeři ozývali a chtěli by je. No, ale i Avdijan začíná ztrácet svoji jistotu, protože i on si uvědomuje, že kdyby tenhle zápas prohrál, tak to může jeho kariéru docela zkomplikovat. Ono, profesionální box je v tomhle strašně krutý. Tam stačí jedna špatná porážka a boxer je od 3-4 roky zpátky. Tak, špatně načasováno a je to problém. A je jedno, jestli to je titulový zápas, nebo jestli je to gala večer. Prostě najednou se tam objeví jedno elko se soupeřem, ze kterým by to ani být nemělo, a je to problém. Obrovský. No, ale vidět, že Avdijan začíná být aktivnější. Už to není jenom čekání na to, kdo se dostane. A to je zače... Tvrdý spodek. Tvrdý spodek a Pavel nevypadá na to, že bude chtít pokračovat. Ne. Nebo jo? To... Možná to ještě zkusí. Ne, musí se ale otočit, protože jsi... Ano. Jo, dobrý. Musí ukázat rozhodčímu, že je připraven. Takticky teď pustil i chránič z úst, což mu dá pár dalších sekund navíc. Tenhle spodek vyšel parádně. Já jsem zrovna chtěl říct, že je tam vidět, že Avdijan má ten švih, sílu úderovou. Je to tam a hned to i klaplo. A bylo to i trošku následek toho, o čem hovořil Avdijan ve svém rohu, respektive co říkal roh Avdijanovi. Dobře, když tedy Pavel drží ten dvojitý kryt nahoře, tak zůstane volné žebro. Má ty lochty hodně vysoko, Pavel. A okamžitě se ráz toho zápasu změnil. A je vidět Avdijanovi najednou, jak mu narostlo sebevědomí. To, co mu chybělo v těch předchozích dvou kolech, to je zpátky. Pro Pavla je teď důležité doboxovat tohle kolo. Pavlovi právě hodně spadlo sebevědomí, i ruce, i sebevědomí, což je dobře s těma rukama. 10 vteřin, tohle už by mohl zvládnout. Ale zase, ono to je přesně o tom, ruce stáhne trošku níž a tím odkryje hlavu. Je to, o čem jsme hovořili.
kdyby to bylo níž, tak si myslím, že už by to Pavel nerozdejchal. Tak se mu to povedlo. Tam jenom stlačil žebra dovnitř. No rozhodně teď zase je to Pavel, který ví, že nestačí krýt hlavu a že to nebezpečí může přijít i odinut. A vidíme, že Avdián opravdu hodně narostl psychicky. On narostl i do centimetrů, to je ale pravdě. To není otázka tohohle zápasu. Zase tohle bylo příliš nízko, ale zase to bylo vidět, že to je ten pokus naznačit, trochu otevřít tu druhou část těla, naznačit na hlavu, jít dolů, naznačit dolů, jít na hlavu. A co si budeme uvídat, pořád je to trefený úder, který může ovlivnit soupeře. No, neovlivní rozhodčí, ale bolí, přesně tak. Když to nebude Avdián dělat moc často, tak mu stačí omluva. Ale já bych ho teď nepodezříval z toho, že to udělal úmyslně, zase to ne, ale přesně to platí, i tenhle úder svojí malou kapičkou může přispět k výsledku zápasu. Krásně šel do strany Pavel, takže tam zkrátil nos a Avdián neuměl trefit tak, jak chtěl. Myslím si, že z toho nejhoršího je Pavel pryč, to asi už by vydejchal. No, samozřejmě Avdián teď trochu provokuje, trochu se snaží soupeře rozhodit. Já si myslím, že on se opravdu chce zaboxovat. Kvůli té pauze zkusit si to, zjistil, že Albrecht něco unese. Tam je šance si to vyzkoušet, že ho zároveň úplně tak úderově neohrožuje. Na něj zvědavý, jestli tomu šestém kole to zkusí ukončit. No tohle je vlastně zbraň, kterou Pavel Albrecht v těch úvodních kolech byl schopen využít. Tohle trošku. Krásně mezi ruce, ty trefil Avdián. A znova zkouší ty spodky z přední ruky. A opět. A to je přesně ono, vystřídat úderová pestrost. Boxer, který má jeden úder nebo jednu kombinaci, je čitelný. Boxer, který umí střídat útoky, má samozřejmě výhodu. Ještě 10 vteřin v pátém kole. Avdián má zpátky kontrolu, kterou potřeboval, kterou chce. Je to i tak trošku showman. Je vidět, že ví, co je potřeba pro profesionální box. No a chci říct, Lukáš Konečný v tomhle má vždycky dobrý čich na to, jak poskládat fight card, jak pozvat boxery, kteří jsou něčím zajímaví. A rozhodně Vanik Avdián je zajímavý boxer i vzhledem k budoucnosti, protože hovořili jsme o tom, jeho, o tom seznamu 25 vítězství a myslím si, že je to právě boxer, který může být zajímavý pro manažery, přesně jak říkáš, i tím, jak vypadá, jak se prezentuje, jak boxuje, může se, myslím, v brzké budoucnosti dostat hodně zajímavým soubojům. Souhlasím. Předvádí to i teď a umí se prodat a stejně jak to říkáš u toho Lukáše, i z ohledem na to, že vlastně v posledním týdnu udělal 7 nebo 8 změn a pořád je to poskládaný tak, že to je zajímavý. No a možná jednou budeme vzpomínat na to, že jsme Avdiana tady mohli vidět v Ústí. Ale Pavel Albrecht rozhodně nedává svoji kůži zadarmo. Jako, že by Avdiánovi vydláždil stezku k vítězství a ochotně se nechal zbít, to tedy rozhodně ne. My jsme tady viděli v Čechách řadu skvělých jmen, vlastně díky té spolupráci s SES, Tom Schwarz,
Michal Voliš, těžké váhy, potom Švarci zaboxovali o titul mistra světa, byť mu to teda nevyšlo, ale no, s Tysonem Furym se boxuje těžko každému. Byl tady i Mohamed Rabi, skvělý Maročan, takže možná podobně budeme vzpomínat právě, jak říkáš, na návštěvu Diana. Samozřejmě stát se může lecos, sportovní kariéra je vždycky hodně nejistá, ale s Avdiana takový pocit, že by to mohl být boxer, který to někam dotáhne. Předpoklady má, samozřejmě nechci teď se dotknout nějak Pavla, tak samozřejmě Pavel není úplně měřítko pro to, kam směřuje Avdian. Ale je tam potenciál určitě. Hezký spodek od Avdiana. No tak 70 vteřin na to, jestli chce ten zápas ukončit. Já musím říct, že mám vždycky obrovský respekt třeba i právě k boxerům, kteří jdou do zápasu v pozici jasného outsidera, protože vědí, že ten souboj bude bolet, že ta šance na úspěch není velká a přesto, tak jako teď Pavel Albrecht, prostě bojují až do poslední chvíle. A to je, o tom je sport, o tom je nejenom box. Takovéhle boxery mám rád, zvláště pokud teda to jsou boxery, kteří opravdu tam budou bojovat, jako Pavel. Třeba v Anglii je spousta boxerů, kteří mají třeba i 150, 160 porážek, ale oni jezdí týden co týden, oni to mají vlastně místo tréninku na čtyřkolové zápasy a jsou strašně oblíbený, protože to jsou kluci, kteří opravdu chtějí bojovat. Tohle počítání by nemělo být. Myslím, že ani se nepočítalo nakonec. Rozhodčí ukazoval, že bude počítat, ale pak se dohodl s bodovými, že ne. I tohle funguje, ono samozřejmě, přestože ringový zkušený se umí postavit a umí se pohybovat tak, aby viděl do souboje, tak nemusí vždy vidět úplně detailně, co bylo příčinou pádu a jak ta rána vypadala. Takže se budeme povídat, když může video pomáhat ve fotbale, v hokeji, tak vlastně kurci nemůžou poradit i budoví a ringoví při boxu. A navíc i video už je i v boxu, některé organizace ho používají. No, je za námi tenhle souboj, který byl vypsaný na 6 kol a nakonec jsme viděli všech 6 odboxovaných kol, které přinesly zajímavý vývoj. Nevidím do skorovacích karet rozhodčích, ale za mě by Pavel aspoň jedno kolo vyhrát mohl. To druhé kolo si myslím, že klidně mohlo jít za Pavlem a kdyby to bylo pro něj určitě takové příjemné, když to pak uvidí na budovacích kartách, protože samozřejmě boxeři se o to zajímají, když prohrajou, tak je to pro ně důležité. Znám kluky, kdy chodí za supervizory a zajímají se, jak se budovalo. Myslím si, že Pavel může být ze sebou spokojený, dobrý výkon. Vydržel 6 kol a jak jsem říkal, za poslední 4 měsíce nebo 3 měsíce čtvrtý zápas. Z toho 2 zápasy, 6-kolový, 1-10-kolový. No a na druhé straně Avdian, jehož ruka zřejmě půjde nahoru. Určitě. Ano, možná na něm bylo vidět i právě ta dlouhá pauza, že se prostě chvilku potřeba rozjet. Ono spárovat a trénovat je jedna věc, ale ostrý zápas je něco úplně jiného. Soupeře právě tak to rozhodně splnil, viděli jsme vše 6 kol. A je až na rozhodčích, aby rozhodli o tom, jak to tentokrát tady na Hosterské stoleně v rámci gala večera. Teď teprve se dozvíme, kdo vyhrál, protože ono naše plány a naše předpovědi mohou být leciaké. Po jedných rozhodčích rozhodli o tom, že tento souboj vyhrává 3-0 na body. 3-0 byl Vaník Avdian! Je to tak, jak jsme předpokládali. Já jsem se tady ještě zeptal jednoho z bodových, jak to měl, tak dal všechny kola teda Avdianovi. Ale myslím si, že se tam možná to jedno kolo pro Pavla našlo. No minimálně za tu bojovnost, za to, jak opravdu šel do tohoto souboje, ne se skloněnou hlavou, ne že si jde nechat napráskat, ale že jde bojovat. A bylo i vidět, že se tam vydechoval po konci zápasu Pavel, že možná ty žebra budou naražena, že to hodně bolelo, protože vlastně, když byl počítaný, viděli jsme, že ukazoval do svýho růže, že vlastně ani nechce pokračovat. Si myslel, že to nerozdýchá. České republiky stejně tak, jako
jedna hodně originální záležitost a to je poprvé v historii na území České republiky. No, tady se ještě jednou můžeme podívat. Souboj boxerů bez rukavic. A tady vidíme, jak bouká, jak ukazuje. Viděl jsi, jak ukazal tu rukou, že vlastně jsem... Asi už ne, asi už ne. A z rohu přišlo, ale jo. Nenechali ho to zabalit. Ale ono, i na Pavlovi bylo vidět, že to byla ta první reakce, pak se zkusil dvakrát nadechnout a zjistil, že to půjde. Zjistil, že to ještě dá. Takže si můžeme poslechnout rozhovor. Pavle, byla to velmi taktická bitva, hlavně ze začátku, co se pak zlomilo ve váš, bohužel tedy neprospěch. Tak byl to pro mě hodně favoritové než zápas. Soupeř je úplně někde jinde, jak já. Boxoval jsem s respektem, abych nedostal to KO. A já mám tak jako málo zkušeností oproti takovým boxerovi, je mistr světa. A pro mě to velká čest, pro mě to je vítězství, že jsem nedostal to KO. Spíš tak jsem rád takovou taktiku, abych to KO nedostal, ale boxoval jsem. Ale samozřejmě je to boxer úplně někde jinde jako já, jo, takže takhle. Váš soupeř byl tady papírově silnější, jak probíhá vlastně příprava před takovýmto zápasem? Příprava mě připravuje tady pan trenér Milan Procházka a já na Balok a trénujeme každý den dvakrát denně, jo, držíme váhu, všechno, dřeme, prostě je to makačka, je to dřina, pokud někdo chce takhle být, boxovat někde, musí dřít, musí tam nechat krev, pojď, prostě duši, prostě není to jenom tak, jak si někdo řekne, jdu boxovat, jo, a není to o tom vůbec, prostě. A hlavně toto byla pro mě velká výzva, já jsem to přijal s tím, že prostě jsem boxoval už dvakrát v Německu a neporazili mě tam TKO, takže toto je asi byl nejtěžší Němec pro mě. Velká čest, takže jako... Děkuju za rozhovor.